Tak a už vítám všechny s životním číslem 3 u predikcí na září a podíváme se na to všeobecně. Všeobecně tu mám královnu holí, takže vy budete rozhodně v září ve své energii. Jo, to znamená, to je ohnivá, nádherná žena, femme fatale, která rozhodně ví, co chce, jde si zatím a pokud nechce, rozhodně nezůstane nepovšimnuta, kamkoliv přijde. Tak. A máte tam krále mečů, jo? Takže rozhodně tento člověk bude hrát nějakou roli v září. Král mečů zase, jak jsem tady měla předtím, je to vzdušná znamení, to jsou logický racionální uvažování, holé ohnivý znamení, jo? Ale nemusí to tak být, může tam mít nějakou planetu v tom, nebo prostě být v těchto energiích. Tak. Pak tu mám šermičku holí, což je jakési bránění se něčemu. A na spodku pak svět, jo, jakoby jeden cyklus se vám tam uzavíral a začínal se komplet nový, jo, komplet nový a hned pod tím je šestka holí, jo, takže rozhodně vítězství, jo, vy zvítězíte a hned pod tím devítka poháru, jo, takže přestože se třeba tomu budete ze začátku bránit, nebo se tomu bude bránit ten druhý, jo, tak dojde tam k splnění tomu toho přání. Tak. No, teď jsem si to tady nějak přeházela. Poštihla. Tak, koukneme se teda, protože tady mi to jde hned do těch vztahů. Tak se koukneme na ty vztahy dál. A zase, jo, vypadnul mi tam svět, jo. Takže rozhodně pro tohohle člověka vy jste celý svět. A dojde tam prostě k ukončení jednoho cyklu a začátku nového v tom září. Tak. Mám tu desítku pentaklů, jo? Takže hojnost, spokojenost, radost. A tady s tou velekněžkou mi jde, že je to i nějaký duchovní spojení. Tak. A na spodku mám dvojku poháru, jo? Takže úplně nádhera, jo? Ono to tam bude. I když to teď fakt opravdu nevypadá momentálně, jo? Tak. Jo, a hned pod tím mám věž, jo, takže tady to mi jde, že opravdu se tam zboří to, co nefungovalo a bude se stavět nově a bude se stavět vyrovnaně, jo. Vy v podstatě se dostáváte do rovnováhy, jo, dostáváte se do rovnováhy. Tak, kouknu na pracovní oblast. Tak, tady máte krále holí, jo, takže můžete v té pracovní oblasti s někým takovým jednat, kdo je v této energii ohnivé, avšak může to být i vaše energie, jo, že opravdu půjdete s takovou vášní, s takovým nadšením prostě do těch pracovních úkolů. Jo, jako by prostě jste konečně nalezli prostě tu práci nebo to podnikání, který vás baví, jo, a prostě s tou vášní do toho jdete. Tak, mám tu šestku poháru, jo, takže taky budete tam řešit to, co bylo v minulosti a
budete na to navazovat, jo, a budete i v podstatě využívat vše to, co jste se v té minulosti naučili. Tak a pak tu mám rytíře mečů, jo, takže půjdete do toho i s takovou tu energií, kdy budete přemýšlet, budete využívat ty své logické, analytické schopnosti, jo. Občas tady trošku, občas trošku zpomalte, jo. Aby to nebylo takový hrč pič a to, jo, protože pak z toho máte takový vnitřní boje nebo může být i nějaký nesrovnalosti pak na pracovišti díky tomu, jo, že občas prostě, abyste tady tu svou vášeň, kterou do toho jdete, trošku krotili. Tak, pod tím mám sedmičku pentaklu, jo, takže tam bude i vy, že vy v podstatě budete i sklízet tu úrodu, jo, tu úrodu prostě to, co jste si v minulosti zaseli, tak si to teďko krásně sklidíte na ten podzim, na to babí léto. Tak, jdeme na rady. Tak, požádejte druhé o pomoc. Jo, pokud cítíte, nemusíte být rozhodně na vše sami. Máte tu hojnost, jo, je tam. Ta hojnost ve všech podobách k vám prostě přichází. Nevzdávejte to. Rozhodně to nevzdávejte. Ať už jste začali cokoliv, tak nevzdávat. A zvolte si nový směr, jo? Kde to nefunguje, jdu jinudy. Tak jo, děkuju.